Dobrý den, jmenuji se Zuzana Byňová a jsem realitní makléřka. Pracuji pro kancelář Remax Highway v Kolíně, která dlouhodobě patří mezi nejúspěšnější realitní kanceláře v České republice. Zaměřuji se na prodej nemovitostí v Poděbradech a na Nymbursku. Další mojí velkou specializací jsou pronájmy bytů v Poděbradech a blízkém okolí. Se zázemím kanceláře Remax Highway vám nabízím kompletní realitní a právní servis, poradenství a prodej nemovitosti za nejvyšší možnou tržní cenu. Mým cílem je spokojenost klienta a následné doporučení. Těším se na spolupráci s vámi.